Číselný obor 0 až 100, strana 6, cvičení 2, přečteme si zadání. Do rámečků doplňte chybějící čísla a příklady vypočítejte. Tak, podíváme se. 7 plus 4 a je to s rozkladem přes desítku, takže 7 plus do 10 chybí 3 a 4 rozdělíme na 3 plus 1. 7 plus 3 rovná se těch 10, plus 1 rovná se 11. A kdo si nezapamatoval, že 7 plus 4 rovná se 11, mohl si tady pomoci rozkladem. Ale když se dívám tady na ty další příklady, tohle by bylo moc jednoduché, tak vidím, že tady je 7 plus 4, tady je také 7 plus 4, čili tento rozklad by mě měl pomoci i v následujících dvou příkladech. Čili funguje to 77 plus 3, ano, dostávám se na desítku, plus 1 rovná se 81, čili 77 plus 4, když tohle to přičteme na jednou, rovná se 81. Takže fajn, 87 plus 3, to je rozklad, Dostal jsem se na desítku, 90 plus 1 rovná se 91, čili 87 plus 4 rovná se 91. Druhou trojici vypočítáte sami a my se ještě jednou vrátíme na číselnou osu. Tak, 73 plus 9, čili jak rozložím tu devítku? Do 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Plus 7. A ještě mě chybí do 9, 1, 2. Ano, tam se mi to krásně i hned ukázalo. Tak, tohle už tam sát po druhé nebudeme. A podíváme se na další příklad. Tak, musím si takhle překlepnout. 85 plus 7, čili 85. Sedmičku rozdělíme do 90. Plus 5 a ještě plus 2. Rovná se 92. 89 plus 3. Víme, že to je 92, ale vidíme, že jednu do 90, do desítky a 2 přes 90. Rozumíme? Rozumíme, takže si to všechno procvičíme ještě tady na těch dominových kartách. Budeme si zadávat příklady a hledat součty. 85 plus 9 rovná se 90. Kolik? 4. Je to tak? Ano. 88 plus 4 rovná se.

81. Zkusíme součet a hledat k němu příklad. 72. Takže co pak by mohlo dávat 72? 67 plus 5. Je to tak? Ale to je hodně těžké. Já se vrátím k těm příkladům. 86 plus 7 rovná se do 90. A přes 90 93, 74 plus 8, 82, 59 plus 2, 61, tak a tohle je výsledek tohoto příkladu, a tady to máme takhle, tak. Podíváme se na čas, no, Trvalo mi to trošku déle, ale když vám to bude trvat ještě déle, vůbec nevadí. Důležitý je správný výsledek.